Dobrý den, čtenáři, vítám vás u dalšího videa. Dneska s sebou mám výjimečného hosta, je jim pan Ondřej Smejkal. Ondro, zdravím vás. Zdravím vás, Jirko. Jenom v rychlosti vám ho představím, pro ty z vás, kteří ho neznají. Je to bývalý manažer franchisantů a celé franchisy B4B. A dneska je to člověk, co podniká v síťovém marketingu v oboru cestovního ruchu, je tak? Přesně tak. Chci se zeptat, jaká byla cesta právě z korporace, z toho B4B klubu do síťového marketingu. Jak se to stalo? No tak ono to bylo docela jednoduché, protože v té korporaci, kdy jsem vlastně působil jako manažer mezinárodní společnosti, tak tam člověk po tom, co dojde na nějaký určitý stupeň kariéry, získá nějaké peníze, tak tam dochází nějaké věci a mě tam došlo právě na jedný dovolený to, že i kdybych vydělal všechny peníze světa a měl perfektní kariéru, tak v jednoduchosti půjdu pořád limitovaný 25 dníma dovolený. No a to byl takový impuls k tomu, že jsem se začal prozlížet, co je možný po podnikání, no a oslovil mi síťový marketing. A co se týká B4B byla perfektní zkušenost, kdy jsme se potkali s Kamilou Zárychtovou a domluvili jsme se na spolupráci a spolupracovali jsme asi jeden rok na tom, aby jsme B4B Česká republika, aby jsme to rozvíjeli. Myslím, že se nám to hodně povedlo. No, o tom žádné. Já jsem teď nedávno byl na dvou vašich klubech se podívat, takže za mě jako skvělá práce, protože se Česko učí nějak navazovat kontakty a vůbec jako sdílet nějaké podnikatelské zkušenosti. Mm-hmm. Takže jako v podstatě docela ostrý skok vlastně zaměstnance, jestli chápu správně, do na jednu stranu podnikatel a hned už v podstatě síťový podnikání, který je dost odlišný od tradičního modelu. Je tam třeba nějaký moment, který byl takový ten aha moment, který byl pro vás nejsložitější při právě tom přechodu? Tak já myslím, že těch momentů je tam víc, ale úplně takový asi to nejvíc tak bylo, že představte si, jste v korporaci, kterou každý zná. Jste tam, děláte tam manažera a všichni vás plácají po zádech a ten sociální status je úplně úžasný. Prostě to je ten manažer. A najednou vlastně sklouznete nebo překlopíte se do toho statusu člověka, který dělá síťový marketing. A kdy, a já třeba teď jsem na to nějakým způsobem pyšnej, ale prostě popravdě nebo upřímně síťový biznis tady není vnímaný úplně pozitivně. Jo, takže to byla hodně velká změna, se kterou jako mi trvalo nějaký čas se vypořádat, protože vlastně z toho statusu lidi za mnou chodili, něco po mně chtěli a to bylo najednou, že já jsem za těma lidma chodil, že po nich něco chci. Jo, takže taková ta změna z toho Ondro dobrý, Ondra šikovnej, najednou to bylo, to prostě děláš, jo? Jo, jako tak jo? Podle mě to bylo tak, že já jsem si ve chvíli, kdy jsem skončil v té korporaci, tak jsem si škrtl nějakých 250-300 kontaktů, no. Prostě to tak bylo, no. Zajímavý, jako musím říct, že třeba za tu dobu, co v síťovém biznesu jsem já, se ta doba trošku změnila v tom, že před těma 3-4 rokama člověk potkal většinu lidí, kteří tvrdili, že to je prostě podvod a že to je nelegální a letadlo a pyramida a všechno možné. Mm-hmm. Myslím si, že dneska už se trošku změnilo v tom, že každý člověk má kolem sebe někoho, kdo v síťovém marketingu je úspěšný. Takže už to je poměrně respektovaný obchodní model. Samozřejmě je tady neustále skupina lidí, kteří vám budou tvrdit, že to je prostě podvod, jo? Když to funguje 30 let, 40 let, pořád tam vidí prostě nějakou špatnou, ale to jsme asi my Češi, že nám chvilku trvá, než některé věci dozrajou. Mm-hmm. Chci se zeptat, proč vůbec cestovní ruch, když to je podle mě takový jako neobvyklý obor právě pro síťování. Vždycky se člověk vybaví nějaký kosmetiku, čističe na domácnost nebo třeba finance. Proč cestovní ruch? Tak mně to právě přijde naprosto logický, protože drtivá většina lidí, kteří jdou do síťového biznesu, tak je skvělý, že ví svoje proč a hlavně ví svoje cíle. A většinou, když se těch lidí zeptáte, co chtějí, nebo čeho chtějí dosáhnout prostřednictvím toho biznesu, tak to odpovědí finanční časová svoboda, pasivní příjem, který v tom síťovém biznesu je. No a potom, když se jí zeptáte, co s těma penězma, s tím časem, který budou mít, co s tím budou dělat, tak na 99% jedna z top 3 odpovědí bude, že budou cestovat nějakým způsobem sami, s přáteli, s rodinou a tak dále. A mně to přijde právě logický krok, protože z mýho pohledu já neprodávám produkty zboží, ale prodávám tu koncovou myšlenku, prodávám ten životní styl. To na konci v podstatě. Přesně tak. A prodávám ho tím, že tenhle životní styl žiju, že to opírám o ty výsledky, o ty zkušenosti. To je pěkná myšlenka. Já jsem normálně někde našel na internetu, že se vaše společnost pokoušela prodávat nebo zkoušela zařadit do produktu nějaké výrobky právě z oblasti zdraví. Je to tak? Nebo to byl nějaký spíš vyložený aprílový žert?
To, tak to vůbec netuším. Já vím, že naše společnost nabízí, řekněme, možnosti právě toho cestování spojený s relaxací, s meditací, jo, kdy má vysloveně cílený právě možnosti toho cestování pro lidi, kteří hledají, řekněme, takovou tu povýšenější formu relaxace, ale opravdu tak jsem neslyšel, nebo aspoň to nevím. To já jsem zahledl, možná říkám, to mi také napadlo. A třeba v čem je hlavně odlišná práce, když jste předtím vedl jako manažer lidi jakoby zaměstnanského poměru a najednou jsou to lidi, kteří vlastně nic nemusí, nemůžete je vyhodit, neplatíte je. Jaký je třeba se změnil ten přístup? No, je to docela šok, ne? Byl jako velký posun od toho, co bylo původně. Určitě je to změna, protože vlastně na ty zaměstnance člověk má páku obrovskou, ať už penězma, nějakým strachem a tak dál. I když třeba já jsem byl ten manažer, který se snažil tohle absolutně neaplikovat, ale v tom manažerském poměru tak je obrovský rozdíl mezi síťovým biznesem a tím manažerem, tak je rozdíl v řízení a vedení. Jo? Že lidi můžu řídit, pokud na ně právě mám páku, ale v síťovém biznesu tak rozhodně lidi nemůžu řídit, když jsou to podnikatelé, ještě nějakým způsobem úspěšní podnikatelé, tak prostě ta páka tam na ně není a můžu je v uvozovkách jenom jim ukazovat ten příklad a maximálně jako je inspirovat. Jo. A oni musí chtít. No. Mně třeba tohle se líbí, mně to přijde jako naprosto fair. Jako naprosto fair forma biznesu toho, že já, aby mě vůbec někdo poslouchal, tak mu nejdřív potřebuji ukázat nějakým způsobem výsledky, pokud ty výsledky mám zkušenosti a to je něco, co prostě mu můžu předat. A pokud to tak funguje, tak ten člověk se mnou spolupracuje a spolupracuju s ním a je to win-win forma. Jo, je to možná jako taková idea, ale já teda rozhodně mám vyzkoušený, že to funguje a pokud si to tam sedne z obou stran, tak je to prostě perfektní. Musím poděkovat za to, že jste vlastně mi souhlasil s něčím, co já vždycky říkám, že důležité je prostě být příkladem těm lidem. A pak, když ty lidi chtějí a vidí vás jako vzor, tak prostě vás duplikují, když člověk není pro ně ten vzor a spíš je takový ten manažer, co sedí v kanceláři, všechny obvolává, tak tady moc nefunguje. No. Já třeba tohle budu reagovat, já vidím to obrovsky na lidech, kteří stopnou svůj biznis, že přestanou aktivně nabízet, přestanou aktivně sponzorovat a rekrutovat, jak chcete. A prostě tím lidem se taky zastaví biznis, protože samozřejmě, přesně jak říkáte, ty lidi to duplikujou. Jo. A pokud někdo chce být v síťovém biznisu dobrý, tak prostě musí jít příkladem, musí tam dělat tu aktivitu, musí mít ty výsledky. Jo. A Tohle je právě v tom podle mě perfektní, tohle je fair. Chci, aby mě lidi poslouchali fajn, tak jim potřebuji ukázat, že to, co říkám, tak je opřední právě nějaký výsledky a zkušenosti. Jo, jinak jsou to keci. A chtěl bych se zeptat, když jste vlastně byl členem těch networkingových klubů, je třeba tohle pro vás třeba využitelný i v síťovém marketingu? Vím, že tam se spíš vlastně schází obchodníci, podnikatelé z různých oborů a vlastně pro síťový marketing je spíš důležitá osobnost toho člověka, než profese, jakou dělá. Za mě ty networkingové setkání, ať už Business for Breakfast nebo dalších klubech, tak jsou perfektní. Mně fungují perfektně, pořád. Ale je to o tom, že třeba ta zkušenost je taková, že co jsem viděl lidi ze síťového marketingu, ze síťového biznesu, tak oni na tyhle networkingové setkání šli s tím... Chodí prodávat. Přesně tak, jo. Přesně tak, že koukají na ty členy, na ty podnikatele, kteří se tam schází jako na koncový zákazníky, což je ta největší chyba, protože upřímně je potřeba se dívat za ty lidi, protože každý z těch lidí, co tam jsou, tak má za sebou 300, 400, 500 dalších kontaktů, na který vás může propojit. A pokud člověk tam vytvoří ten vztah, tak je to potom hodně zajímavý. Jo. Tam třeba mě se hodně lidi ptali, co mají dělat, aby jim to fungovalo, tak první, co je potřeba něco pro ty lidi udělat, prostě dokázat jim, že nejsem jako ten prodavač, ten prodejce, ale že to myslím vážně, že jedu na té win-win spolupráci, že prostě doporučuju. A pokud to těm lidem dokážu, uvěří mi to a vytvořím tam ten vztah, tak je to potom perfektní. Takže když chce člověk ze síťového marketingu jít na networking pro kontakty a poznat nové lidi, tak nebýt hladový pestr, jo? Tak určitě to nebude na poprvý. Ale jít tam na poprvé, aby se seznámil, aby poznal ty lidi a dokázal jim, že ten člověk, který to myslí dlouhodobě. Jo, síťový marketing je dlouhodobý a naopak i v rámci těch networkingových setkání, tak ty lidi mají zkušenosti právě s těmi prodejci a jsou trošku jako ostražitý. Souhlasím. Jsou ostražitý. A to třeba vidím i já, když třeba networkingy chodím. Já chodím Brno, Ostrava a Morava, někdy chodím v Praze. A já mám hrdě na své vizitce logo své společnosti. OK.
Okay. A že lidi tam přijde a řekne, se podívá, řekne, tady byla nějaká paní a ta na Milošem nabízela aloe vera. Říkám, jo, říkám, to, tak, to takhle to funguje, prostě v každé biznise jsou lidi, kteří to berou jako, teď nechci jako nějak být konkrétní, ale myslím, že to přirovnání trefne jako takový lepší Avon. A pak jsou lidi, kteří to berou jako podnikání a myslím si, že to je fakt jako člověk od člověka. Jako všude, jo. Můžete potkat právníka, který je fantastický, můžete prodat právníka, který prostě je špatný, stejně realitního makléře, stejně to je jako napříč oborama, je to v lidech. Jo, tam je to, mě třeba tohle baví, jako ukázat těm lidem, že to jde taky dělat jinak a pak jako se dostat do toho stavu, že ty lidi kolem jsou vlastně příjemně překvapený. Tam největší přidaná lidí, kteří dělají síťový biznis, jsou právě kontakty a vliv. A to je třeba přidaná hodnota, který, když přijde člověk ze síťového biznisu a je na tomhle networkingovém setkání, tak kdo jiný než právě síťaři disponují větším množstvím kontaktů. Jo, a právě dokážou propojit, doporučit. Takže proto za mě je to perfektní, protože máme celou řadu kontaktů, který mezi sebou můžeme propojovat, ty lidi dávat do nějaké win-win situace, tím jim přinést nějakou přidanou hodnotu. A pokud pro lidi přinesu přidanou hodnotu, tak daleko jednodušeji, respektive líp mi ten člověk doporučí někoho, koho potřebuji. Mně se třeba líbilo, jsem teď byl na těch dvou klubech a já vždycky mám takovou strategii, že prioritně tam nejdu za sítěvý marketing, ale jdu tam, že dělám marketing jako takový, obchod dělám a že jdu poznat nové kontakty. A tím, že já nikoho nenáboru, nikoho neoslovuju a většina lidí to očekává, ale vidí, že já to nedělám, tak se mnou prostě na tenhle zjistí, že jsem normální, že se mnou můžu se normálně bavit, že nejsem jenom ten člověk, co tady někde vyhlíží, komu by něco prodal. Tak když tam přijdu po druhé, po třetí, tak ty lidi se na mě zvyknou a pak už sami ptají a říkají, no a co vy to vlastně děláte a čemu se věnujete, začnou se sami vlastně vyptávat, no a říkám vždycky nejhezčí, když ona má větší zájem než já. Jako tohle je podle mě zase ta forma, do který, když se dostane člověk v našem biznisu, tak je nesmrtelný, jo. A je to takový ten větší skill, ale je to nejlepší prostě, když vyvoláme v těch lidech zájem, to, že oni se prostě ptají, oni se chtějí dozvědět víc, jo. Tady zase, já se hodně odvolávám na ty výsledky, protože jako doporučuji, já hodně sleduju u lidí výsledky. A to je právě ono, že jako když jsme úspěšní, funguje nám ten biznis, tak to přirozeně lidi zajímá a potom se ptají. Jo, to naplatí, no. Přesně tak. Jo. A to je, myslím, že tam bychom se každý měli ideálně dostat. A pokud tam ještě nejsme, tak právě těm lidem přináší nějakou přidanou hodnotu, aby nás minimálně měli rádi, protože pokud nás mají rádi, tak prostě nám chtějí pomoct a pokud nám chtějí pomoct, tak to může fungovat pro nás. Takže prosíme vážené čtenáře a posluchače, aby nás měli rádi, protože je to důležité. Tak, já jsem totiž rád, že jsme se právě mohli pobavit o tom propojení toho networkingu a síťového podnikání, protože řada lidí zaměňuje právě síťový marketing a síťování jako takový, protože podle mě síťování lidská vlastnost, protože jsou lidi třeba, kteří si umí přirozeně seznamovat a nedělá jim to problém. Pak jsou lidi, kteří sice mají kontakty nebo jsou něčím zajímaví, ale prostě oni se bojí, jsou nesmělí, neumí to. Takže ze síťování, z networkingu, do síťového marketingu, takový rychlý výslech. Jak dlouho se tomu věnujete, jak dlouho budujete tuhle společnost? Od začátku přelom leden, únor minulého roku, 2016. Takže v podstatě takový rok a něco. Takže to je krásné výročí. Dá se říct. Zajímalo mě, jak dlouho jste dělal předtím v té korporaci manažera? Nebo obecně tu kariéru celou? Celkově jsem tam byl 5 let, začínal jsem na pozici administrátora, dostal jsem se na pozici specialisty, kdy jsem měl na starosti vlastně celý procesy na Slovensku, komunikoval jsem mezi obsluhou a vedením a potom jsem se dostal na manažera, který byl zodpovědný za vzdělávání nováčku, za vzdělávání obsluhy, vlastně každá změna, která šla, tak ten můj tým to školil. A ta korporace byla necelých 5 let, no. Jo. Jak třeba hodnotíte 5 let v korporaci a rok síťový marketingu, co týče přínosu na osobnost? Ty třeba ta korporace byla byla skvělá, protože mě posílala na celou řadu školení, které jsem nemusel platit, ale tam jsem poznal prostě určitý věci, určitý souvislosti. A je pravda, a to je nebo moje pravda, ale v tom biznisu, pokud je to náš biznis, prostě potřebujeme něco dělat, potřebujeme přinést ty výsledky, potřebujeme být rychlejší, potřebujeme se rozvíjet, ať už biznisově, osobnostně a tak dále, protože to spolu souvisí. Ale rozhodně, kdybych to měl srovnat, tak ten třeba poslední rok a půl je tak intenzivní, že věřím, že těch 5 let tak se s tím dá úplně v pohodě srovnat. Je to prostě daleko rychlejší v tom biznisu. Protože tady, když člověk nic neudělá, tak mu prostě ta výplata nepřijde, ale prostě mi nepřijde nic. Je to zajímavé, protože já třeba mám často lidi z korporací v týmu a to je třeba něco, co musím říct,
jako, že asi takový jako jeden z nejdůležitějších takových kouzelných fazolí toho člověka. Kouzelná fazole je pro mě nějaký magický prvek, že když těch lidí sledují, že oni v té korporaci jsou zvyklí, že když něco dělají, i třeba neúplně efektivně, no blbě, že se to vlastně nikdy neprojeví, že vlastně oni stejná výplata, ani jako nic není špatně a pokud jako ten člověk vložně echt nedělá nějaký problémy, tak ho tam nechají. Tady člověk jeden měsíc prostě dělá nějaký skopičiny a další měsíc prostě výplata je poloviční, jo. Přesně. A teď ti lidi jsou jako z toho překvapení, že to je vlastně tak rychlý. A někteří dokonce z těch korporací říkají, že když někdo vydrží v korporaci 15 let, tak už je v podstatě vůči jako podnikatelskému prostředí úplně imunní, protože on je vlastně rezignoval na veškeré změny, protože v korporaci si myslím osobně, že cokoliv změnit nebo nějak jako upravit je hrozně jako běh na dlouhou trať. A naopak v podnikání je to vlastně ten motor, že když se nic nemění, tak se nic neděje, tak se děje furt to stejný. Já jsem i toho názoru, že to je daleko míň, protože já jsem měl skvělý nadřízený, skvělý kolegy, naprosto schopný lidi, jo, klíčový pro tu společnost, který byli schopní pracovat 14-16 hodin denně, neskutečně kvalitně, ale ve chvíli, kdy by prostě měli mít nějakou zodpovědnost sami za sebe, jako co se týká toho biznesu, tak jako absolutně nereálný. Jo, já jsem zkoušel pár lidí oslovovat právě z korporátu bývalých kolegů a ten výsledek tam byl absolutně nula. Jo, ty lidi, pokud už jsou tam dlouho, tak se nedokážou vlastně odpoutat od takový tý jistoty. A i ta korporace vytváří takovou právě tu bublinu toho, že to je vlastně to nejlepší, co člověk může mít, ale prostě v konečném důsledku je to pořád práce pro někoho jiného, třeba líp ohodnocená s nějakýma benefitama, kterým je třeba právě ten sociální status toho, že ho všichni plácejí po zádech, že třeba řeknu, hele, dělám v ČEZu, v E.ONu, ve Škodovce, nebo já nevím, v nějakých jiných společnostech, ale prostě pořád pracuje pro někoho jiného. Jo. Ten člověk se zvykl na to být takový to ozubený kolečko. Jo, ale hlavně tam, já jsem to třeba poznal, že jsem se každýho desátýho potom v měsíci jsem se začal koukat na účet, že mi prostě chodí ty peníze, že mi přišla ta výplata. Jo, a říkal jsem si, tyhle, pozor, to začíná být něco špatně, to je prostě jako když jsem někde v kleci a čekám, že mi tam někdo hodí žrádlo, já na tom začnu být závislý. Jo, protože to tak je. Jo, to tak prostě je. Jako, já taky čekám vždycky kolem 12. na účet a koukám, ale asi je to něco jiného, no. Je to, jako, já třeba tohle vůbec neodsuzuju, jo, to je, jak říkám, jo, ten korporát, to zaměstnání, já jsem obrovský rád, že jsem si ho zažil, skvělý zkušenosti, já vůbec to neodsuzuju, každý má prostě jinou cestu, jenom spíš tohle je prostě čistě můj subjektivní názor, jo, na to. Já si myslím, že to, jako, že to máte velký štěstí, že jste prošel v tak krátké období vlastně třema procesama. Korporátní zaměstnanec, pak vlastně samostatný podnikatel a pak podnikatel v studiu marketingu a to si myslím, že je taky trošku odlišný než tradiční podnikání. Rozhodně no. Takže jako skvělá cesta, když vezmu, tak já jsem třeba vděčný za svoji práci, kterou jsem dělal v zaměstnaneckém poměru. Já jsem některý dny 16 hodin a někdo třeba nad tím pohrdá nosem, jo, že jako zaměstnanci a tohle, já říkám, mě to naučilo pracovat. Protože třeba jsou lidi v studiu marketingu, kteří jsou velice pracovití, dokážou pracovat třeba až 15 hodin denně. 7 dní v týdnu, ale 2 týdny v roce. Kdy prostě oni jsou schopni se namotivovat, zapnout a vydržet prostě 3 týdny být aktivní. No a pak už ta aktivita pak zase jde dolů. Ale to je možná i často přijde těma slibama, který ty lidi poslouchají na těch různých školních a těch akcích. A ono je totiž zvláštní, že i vlastně síťová společnost je korporace. Akorát vy nejste úplně jako vně toho systému. Přesně no. Tam je to tak, že síťový biznis jako takovej, tak je za mě jako dvě vlastnosti, člověk potřebuje být konzistentní, to znamená dělat to pořád a pořád. Vytrvalý, no. A vytrvalost, jo. Je to stejný jako s chodením do fitka, jo. Prostě když chci změnit postavu, nevím, budu chodit do fitka a 2 dny v týdnu se prostě strhnu, udělám to takhle 3x a pak přestanu chodit cvičit, tak se vůbec nic nestane, takhle to je stejný v našem biznesu. Nicméně, když to budu dělat, já nevím, 5x v týdnu, budu chodit cvičit, budu se hejbat, budu změním nějakým způsobem stravu a budu to dělat konzistentně po dobu 1-2 let, tak prostě tam ty výsledky se prokazatelně projeví. To se mi v tom síťovém biznesu. Jo. A je to o konzistenci. Je to o konzistenci, o ničem jiném. A to vytrvalo samozřejmě, s tím jde ruku v ruce. Mohl bych se zeptat, kolik máte dnešku lidí ve své síti? Odhadem, to asi ne na kusy, ale... Já to nepočítám, ale 200 aktivních lidí, co vlastně mají aktivní členství. Co kolem 200, plus, minus. To je pěkně snad za rok něco. Jaký je třeba váš recept? Děláte to spíš individuálně jako jeden z jedin, nebo děláte třeba nějaké náborové akce? Jakým způsobem to budujete? Tak máme v tom systému máme zařazený samozřejmě 1 jedničky nebo 2 jedničky, ale hodně jdeme právě přes hromadné akce, kde
hlavně noví členové, nebo nejenom noví členové, kde každý člen má možnost pozvat jakýkoliv člověka, který mu tenhle biznis společnost chce ukázat. Mm-hmm. A to je velmi efektivní z hlediska duplikace, protože ten člověk stačí, aby jenom pozval. A poslouchává to. Přesně tak. A pak ten člověk, který je pozvaný, tak už si to poslechne. Jo. To je ten koncept těch travel party? Přesně tak, přesně tak. Nazýváme to travel party, přesně tak. To je docela originální název, tak ono samozřejmě party určitě, takže pak se i pijou nějaký alkohol, nebo je to party vložený na cestování jenom? Travel party, alkohol, tak lidi tam můžou pít, nemusí. Tam je to i o tom, že to děláme třeba v barech nebo ve vinárnách v příjemných prostředí pro lidi, aby právě to pro ně bylo OK. S tím, že v 45-50 minutách dostanou informace a potom mají možnost tam si sednout a pobavit se o tom dál, pokud je to zajímá. Pokud je to zajímá, tak ne. No, no a samozřejmě potom velmi, velmi efektivní je také online. Jo, prezentujeme i online. Webináře a tak? Webináře s tím, že teď ten tým tak už máme zhruba v 6 zemích, jo, takže ty live travel party, ty live setkání jsou skvělý, nepřenositelný, já je považuji za nejefektivnější, ale prostě ten online je potřebný, kýžený a ta jeho síla bude daleko větší v budoucnosti. To byste mi teď nahrál do noty. Co si myslíte, že vy třeba takhle, že třeba do budoucna se to bude furt hýbat půl na půl živě a online, nebo třeba myslíte si, že trošku ten online převáží tu... Já jsem přesvědčen, že víc online. Jo, a zase je to spojený s tím produktem, že ten náš produkt je jednoduchý v tom, že to je vlastně cestování zážitek. Jo, já nepotřebuji vlastně učit lidi cestovat, nebo to. Ten produkt je fajn na duplikaci, jo, že člověka... Srozumitelný. Přesně tak. Jednoduchý, srozumitelný, lidi ho chtějí, ale je tam největší, z mýho zase pohledu největší přidaná hodnota, to je tom sdílení, že vlastně v tom online světě se velmi jednoduše ukazuje a nikomu to nepřijde divný, když vlastně se prezentuje nějaká forma cestování a biznesu online, protože to je spojený hodně se sociálníma sítěma. To mi teď blesklo, že vlastně tady se to v podstatě dá propagovat na Facebooku, na Instagramu a člověk, i kdyby nechtěl, ani to ukáže, jak se lidi zeptají, kde byl, co dělal. Že? Jo, tak to je třeba řeknu, já fakt, aby to nevypadalo, jakože jenom třeba mluvím, že aspoň hezky, ale ať se kouknou lidi třeba na můj Facebook, nebo já to na tom Facebooku mám, já vlastně od minulého roku, od dubna cestuju sem každý měsíc minimálně jednou na dovolený, víckrát, třeba teď květen máme dvakrát, červenec dokonce asi budem třikrát, jo, ale to dáváme na ten Facebook a přesně ty lidi to zajímá, oni se ptají, no. To už vám pomalu vyměnit zámek, ne? Jste 3 týdny z měsíce pryč, tak to ani už tam ne, tak ty dovolený, třeba ten červenec, jo, ale ty dovolený já spíš preferuji taky kratší 4-5 dní, jo, aby člověk někam vypadl, intenzivně si něco užil, vyčistil si hlavu a vrátil se zpátky a prostě potom mohl pracovat dál. A ono to hlavně funguje, že říkám, už jsme to tady několikrát řekli, ukázaná platí a lidi daleko víc věří tomu, co vidí, než tomu, co poslouchají. No jasně, nemůže člověk říkat, cestujte, když sám byl nejdál na Slovensku, že jo, v kempu. jo, no. To je přesně tak, no, přesně tak. Používáte třeba vy takový ty cedulky? Nebo už to trošku zmizelo? Já vím, že jednu dobu byla hrozná vlna těch cedulek, když jsem fotil s cedulkou. To já vůbec cedulky nepoužívám, no. Jako vůbec a jako z našeho týmu vlastně to nepoužívá nikdo, protože tam je ten biznis, tak přímě to není nic jiného než prostě nástroj nebo prostředek. Mm-hmm. A aspoň to, jak pracujeme v týmu, tak protože tam máme celou řadu biznisových lidí, kteří mají svý biznisy a svý podnikání a říkáme, hele, prostě budujte svůj brand, jo. A budujte svoji značku tím, že ať lidi vidí, že máte nějaký úspěšný životní styl, který se mimo jiný ukazuje právě tím, že člověk cestuje, protože to prostě nás přitahuje to ten zájem. A je úplně jedno, jestli to je založené na tom, že dělám biznis, cestování, finanční biznis nebo jakýkoliv jiný biznis. Tak to je asi docela dost propojitelný s čímkoliv, protože to se s ničím netluče. Naprosto perfektní, my dokonce máme lidi, kteří mají cestovní individuální kanceláře a dá se to prostě propojit. No. Je to jako zase ze vším, že člověk tam musí mít tu vůli, musí chtít to propojit. Tak hlavně ono i v tom cestování, že dřív to bylo takový, já říkám, jistě taká manufaktura, že jaký ty menší cestovní kanceláře dneska s tím rozmachem těch korporací, těch velkých firm, člověk dneska už jako malý být nemůže, to prostě nejde. Věřím tomu, že i spousta těch, jak říkáte, těch individuálních kanceláří si prostě myslí nějakou spolupráci s tím vaším konceptem, oni vlastně dostanou přístup k lepším cenám, k lepším
ke všemu všemu prostě. Jo, tak jako určitě zase třeba tam cestovní kanceláře, já jsem přesvědčený, že nejsme vůbec konkurence pro cestovní kanceláře, protože cestovní kanceláře využívá člověk, který tam přijde, chce mít všechno připravený, chce mít prostě jasně dané noty a ten člověk se mu o to postará, tu službu se zaplatí, je to OK. Tady to je princip členství, prostě já mám členství v exkluzivním klubu, který mi přináší výhody, který mám jasně definovaný, a pokud mi tohle dává smysl a budu to využívat, tak potom OK, potom to má smysl, jo, v tom cestuju. Ale to členství třeba řeknu, já jsem obrovský uživatel, dává mi to smysl, líbí se mi to, ale upřímně není a nikdy to nebude pro každýho, jo, je potřeba, aby prostě si to našel člověka, nebo aby si to člověk našel a rozuměl tomu a prostě dávalo mu tu smysl s tím, že to využívá. Jo, tady tu myšlenku mám rád, to přece není pro každýho, každý přeci nemůže být ten a ten. Říkám, no jasně, taky každý kluk, co dokáže kopnout do balónu, nebude Ronaldo, to je prostě normální. Každá lidi to takhle prostě bere v tom, co si nefér. Taky asi každý člověk, co dělá v ČEZu, není manažer, že jo? Tak no. Jak máte dlouhý cyklus u toho vašeho nováčka v tom týmu, než si třeba přivede prvního parta nebo si něco vydělá? Je to spíš kratší nebo delší, když jste říkal tu rychlost té duplikace díky tomu, že ten produkt je pochopitelný pro každýho? Tak samozřejmě ne každý vstupuje kvůli výdělku, že jo? Tak, přesně tak. Tam je v našem biznesu je fajn to, že člověk je členem a nemá žádný povinnosti v tom smyslu v tom biznesu, ale pokud je členem, tak může využívat výhody toho členství a cestovat. No a pokud tomu chce přidat tu biznesovou rovinu, tak je to ukazovat tuhle myšlenku, tenhle koncept dál. A ten cyklus je velmi rychlej, protože ty travel party máme několikrát týdně a člověk de facto může začít okamžitě. V podně se zaregistruje, ve středu už může mít první lidi na travel party. Teď máme třeba pracuji s jedním, chci říkat nováčkem, ale prostě s novým kolegou, který se zaregistroval minulou sobotu a ve středu jsme registrovali jeho prvního člena a tenhle týden s ním máme několik jako prezentací 2-1 a má několik lidí na různých travel party po městech. Vždycky to vychází o tom, co ten člověk od toho očekává, jak se to nastaví. Jo? Na tom prvně vždycky pracujeme, co vlastně člověk od toho chce. Jestli od toho chce ty benefity uživatelské, anebo jestli od toho chce nějakou formu dodatečného příjmu, part-timeového příjmu, anebo prostě jestli zvolíme úplně jako tu top a super věc, že půjdeme budovat ten biznis tak, aby se to stalo dříve nebo později hlavním příjmem. No. Záleží na tom a záleží samozřejmě, co každý člověk chce. Vlastně každý člověk má jiný motiv, proč do toho vstupuje. Přesně tak. A třeba, co vy osobně to tom dáváte třeba extra do toho biznesu? Máte třeba nějaký vlastní web nebo něco takové? Jaký vám třeba nejvíc funguje na získávání těch kontaktů a celkově toho biznesu mimo vlastně té značky osobní a těch schůzek? Na získávání kontaktů? Já vlastně hodně využívám, hodně těžím z těch networkingů. Hodně těžím z osobních vazeb. Takže živé akce hlavně. Živý akce, ale tam je. Potom je hodně efektivní, když se dostanete mezi zajímavý lidi, tak jsou prostě existují influenceri, to znamená lidi, kteří mají kolem sebe obrovskou spoustu kontaktů a mají vliv. Tak třeba to byly lidi, za kterými jsem prvníma šel a ukázal jim tenhle biznis. Pokud je zajímal, přidali se skvělý. A pokud ne, tak právě spolupracujeme, že si doporučujeme navzájem ty lidi, který řeknu potřebujeme a který mi to dává smysl. A to je nejefektivnější forma potom toho doporučování. Protože pokud si umím dobře nadefinovat člověka, svýho cílového člověka, který ho potřebuju, tak je to jednoduchý. Jo. A to je třeba jedna z věcí, kterou jsem přesvědčený, že perfektně ovládám, jestli umím přesně definovat toho člověka, kterýho chci, kterýho poptávám, který je fajn. Protože mě to je potom jedno, já se s ním prostě potkám, ukážu mu tenhle biznis, buď se domluvíme na spolupráci, a pokud ne, tak prostě s každým člověkem, který je otevřený, tak vymyslíme spolupráci někde jinde. A co je teda pro vás ta cílová skupina? Cílová skupina? Co je nejlepší člověk do vašeho biznesu? Já hledám obchodníky, lidi s obchodníma zkušenostmi, lidi, kteří komunikují ideálně každodenně s lidma, kteří pracují s kontaktama, kteří pracují s databázema kontaktu, a lidi, kteří jdou po výzvách, jo, a jsou hladoví. Já jsem čekal nějakou větší magii, zlevím, jak jste to popisoval. Mm-mm, vůbec. Tak jako... Má to být spíš třeba muž, žena, pro koho je to vhodnější? To úplně jedno. To jedno? Já to nechci dělat perfektně, úplně odhodlaná ženská, to je prostě, tím musí jít všechno z cesty. No, ale je to jedno. Do tohohle biznesu je to jedno, jestli chlap nebo ženská.
Jako věřím tomu, že když si něco vezme do hlavy, tak a to má své metody, no. Jak říkám, výborní jsou právě lidi, kteří komunikují s lidmi, kteří pracují s těma kontaktama, protože co si budeme povídat, ten biznis je taky ukazovat to dalším a dalším lidem. A pokud je člověk, který pracuje s kontaktama, který umí získávat kontakty, který komunikuje s lidmi, tak vlastně v tom postupu nemá vůbec žádný problém. Vlastně to, on vlastně dělá to, co dělal teď, akorát má v ruce jinou lopatu. Přesně tak, no. Má v ruce exkluzivní členství v cestovním klubu. Okay. To je hodně fajn, že v tom oslovování je to dost efektivní, protože lidi se tomu nebrání, jo? Nebrání se tomu cestování, nejsou na to takovým, nemají prostě tu obranu. Jako je to určitě lepší, než když člověk dělá něco ve financích, tam to už v Česku je taková jako zvláštní pohled. Tohle je takový, jako, já říkám, bezpečný. Jo, přesně tak. No. Ne, tak jako to si měl povídat, prostě řada lidí si pokazila jméno, v oblast, buď třeba vlastní jméno, nebo jméno nějaké společnosti různýma jako praktikama zvláštníma, než tady ten biznis s tím cestováním tady poměrně krát, tak se na to ještě lidi jako nestihli zvyknout úplně. Jo. A to je třeba ten jeden z těch faktorů, proč to dělám, tak je tam ten potenciál, prostě že lidi to neznají. Neznají nejenom tu společnost, ale neznají ani možnost právě propojení cestování s biznesem. Jo, neznají. Jo, to myšlenka dobrá. Takže když při nábor používat teda online nástroje, schůzky jeden s jedním, dva s jedním, travel party. Aha. A co s těmi lidmi děláte? Děláte pro nějaký třeba individuální tréninky nebo nějaký větší akce děláte? Jak ty lidi to pak učíte, aby tomu duplikovali? Tak máme samozřejmě nástroje, co se týká postupu za účelem jednodušší duplikace. A potom používáme hodně nástroje jako workshopy pravidelný webináře, který máme na týdenní bázi, kde právě člověk kromě toho, že tam má ty noty, jakým způsobem dělat tenhle biznis, tak je tam i taková ta stránka toho osobního rozvoje. Hodně využíváme toho, že právě v tom týmu, který je docela velký, tak tam máme zajímavý, úspěšný lidi ve svých oborech, který můžou přinést přidanou hodnotu dál. A i nebudu popírat, že je to zajímavý, když se tyhle lidi potkávají právě na workshopech nebo na jiných akcích živě, seznámí se tam, tak si prostě můžou vyměňovat mezi sebou biznesy. To je taková přidaná hodnota, která je tam. Jo, určitě jako to socializování je prostě. Protože ono, když je člověk jako s někým v jednom týmu, tak tam patří taková ta sounáležitost a už prostě radši udělám svůj biznis udělám radši s člověkem, který je v našem týmu, no, než dělat to s někým, kdo je prostě. No, ty vazby. Chci povědět, dneska se třeba hodně na internetu mluví právě sítěvý marketing prostě pouze po internetu, že offline už to nefunguje. Já říkám, víte, toho vždycky řekl někdo, kdo to nedělá, protože to s váma souhlasím. Lidi vždycky budou chtít mluvit s lidma a jediný způsob, jak vybudovat důvěru, je prostě pěšky, jako po staru. Sleduju třeba, jak jsou takové ty různé ty internetové projekty, ty internetové společnosti, jak říkám, jako super nápad, ale když to za den zmizí, nikdo to nezjistí prostě. Jo, já s tímhle naprosto souhlasím, protože ten online to může urychlit vyhledávání kontaktu, oslovení, představení, ale stejně v konečném důsledku je to o té osobní vazbě. Jo, já mám lidi, který jsem poznal přes internet, který jsem poznal online, prezentoval jsem jim po Skypeu online, ale ve chvíli, kdy prostě jsme se domluvili na té spolupráci, tak jsme se sešli, poznali jsme se a ten kontakt tam potřeba je. Je tam ten kontakt potřeba. A síťový biznis, i když třeba jsem přesvědčený, že ten online bude narůstat, ale pořád tam zůstane zachovaná ta osobní vazba. No, to bez debaty, no. Chci se zeptat, jak to máte třeba s partnerkou? Vaše partnerka, manželka podniká s vámi, nebo je takový spíš fanoušek jenom? Tak ona dělá biznis, ona je výborný obchodník, ale každopádně v tomhle biznisu zapojená zatím není. Zapojená je do té míry, že mi doporučí někoho, s kým se potká. To je fanoušek. Tam, jo, fanoušek. Ale hlavně ono je perfektní uživatel produktu. Jo, ta ženy umí, jo, tohle. Já jsem udělal tu chybu, že jsem jí tenkrát dal přístup vlastně do své kanceláře, kde jsem jí vysvětlil tu logiku, protože já část těch dovolených tak mám zadarmo, platím si z těch benefitů, co mi společnost dává. Mm-hmm. A tohle jsem jí vysvětlil, takže manželka je perfektní v tom, že vybírá, nakupuje nám dovolený. A vlastně teďkon v pátek letí do Lisabonu, pak letíme na konci května do Paříže, v červnu do Maďarska a v tom červenci tam máme, tuším, Vídeň, Řecko. A jo, já tam ještě jedu na F1 s klukama, ale jinak všechny ty dream tripy, nebo všechny ty tripy, tak koupila ona, no. To má to hodnou, paní. Já se ptám proto, že obecně platí, že síťový marketing lidi, ty partnery buď spojí, anebo rozdělí, protože říkám, ono to často ten člověk, co s tím začne, například zaregistruje se chlap a žena jako tak nějak spíš jenom pokukuje, přihlíží. Mm-hmm. A ta změna té osobnosti je tam často tak silná, že ty lidi se rozchází prostě v těch životních názorech.
Jo, že dám příklad, já mám často v týmu takový konflikt těch partnerů v tom, že jeden říká, hele, prostě opatrně, nic neriskuj, hlavně měj svý jistý, a ten druhý prostě chce růst a tam to prostě obnáší nějak, jako nějaký riziko, je to podnikání, není to chráněná dílna, že by člověk se držel do poslední chvíle zaměstnání, tam prostě určitý riziko tam je potřeba, ať buď forma úvěru, nebo odejít z práce, cokoliv, a ten druhý partner vždycky jako se hrozně bojí, jako brzdí, a já říkám, no to je proto, že on sám neví to, co víte vy, tak je fajn, že vy to máte jako tímhle způsobem, protože když ty lidi netáhnou za stejně pro vás, tak je to dlouhodobě prostě problém v tom vztahu. Akorát něco jiného, když nesouhlasí přítelkyně, kterou máte měsíc, a nebo manželka, se kterou jste 10 let, že jo? Jako tohle, třeba my s manželkou to máme perfektní, nebo já mám perfektní podporu právě v tom, že mám absolutně podporu doma, jo. Ale je to o tom hodně, že je to hodně o té komunikaci, jo? Že člověk třeba, když začne s tímhle biznesem, tak si to dobře potřebuje doma vykomunikovat, jo? Proč to dělá, co tím zamýšlí, jaký vlastně výsledky by to mělo přinést a že ten užitek bude pro všechny, jo? Aby dobře tomu ten partner rozuměl. Nicméně ta podpora je tam obrovsky důležitá a třeba to taky vidím v týmu. V týmu mám lidi a jo, teď mám jednu mladou holku, která skončila, je to 2 měsíce a skončila kvůli tomu, že do toho šla, viděla tam přesah, všechno a tak dál. Ale doma od rodičů to měla absolutně zdrbaný, jo, od rodičů, který prostě absolutně tomu nerozuměli, nechtěli si to nechat vysvětlit a tím, že tu podporu neměla, tak prostě skončila. Jo. To je samý u těch partnerů. Jo, tam prostě pokud člověk nemá podporu doma, tak to bude mít velmi, velmi složitý. A pokud to dá, tak je hodně silný. A já třeba i vidím na těch lidech, že když takhle spolu jsou a rozcházejí se tam, jo, že jeden jde nahoru, a ať už biznisově, osobnostně to spolu souvisí, a ten druhý člověk prostě zůstává dole, tak od sebe dojdou tak daleko, že prostě dřív nebo později se rozejdou, protože jim to nemůže fungovat logicky. No, to jsme zase zajedno. Já to třeba vidím, mě se sem tam vyskytne v týmu nějaký mladý člověk, dneska je řada mladých lidí, prostě chce dělat svůj marketing. Já teda mladýho považuji každýho pod nějakých 28. No, jako, to je taková ta, totiž upřímně, dneska je generace, kdy všichni jdou na vysokou školu, a řada lidí třeba v 26 skončí vysokou školu a vlastně oni za života nic nestihli. Oni byli u rodičů, brigády a vysoká škola. Takže ten člověk má 26, ale vlastně jako reálný život ještě nezažil. Takže on je svým způsobem, jak někdo jde v 18. ukončí školu, z mého pohledu. A často vidím, že ty lidi, když prostě já si nedám tu práci, nejdu za jejich rodičema, jim to vysvětlit, trošku s nimi seznámit, že to je prostě často úplně eliminační faktor, že ten člověk, on může mít kontaktu kolik chce, může být aktivní, ale když prostě doma každý den poslouchá, co to děláš a podvod a nedělej a furt do něho tak jedou, tak prostě já říkám, i ten největší vůl se časem unaví. Přesně tak. Takže říkám, možná s tím věkem to bylo odvážné, říct, od 28 let jsou mladí lidé, já si myslím, že určitě, protože, jak říkám, jedna věc je věk, druhá věc je, co ten člověk celý ty roky dělá, že jo. Jsou lidi třeba, kteří například jdou v 17 z domu kvůli nějakým konfliktu v rodině a v 25 mají víc životních zkušeností, než někdo byl 28 doma. Takže nemyslím si, že vždycky věk určuje vyzralost toho člověka, takže samozřejmě na obhajobu všech, tak je to kus od kusu samozřejmě. Neplatí to, že každý člověk do 28 je mladej. To souhlas. Já třeba to mám tak, že já jsem opatrný na mladý lidi, opatrný v tom smyslu, že právě tím, že ještě nemají ty zkušenosti, třeba si neprošli tím zaměstnáním, což může být OK, neprošli si prostě určitýma zkušenostmi, určitýma úspěchama a neúspěchama, který prostě v tom každém biznesu přijdou. Tak jsem tam opatrný, protože jsou ty lidi se velmi rychle nadchnou, jo, velmi rychle prostě vyletí, ale zároveň stačí, aby jim 2-3 lidi řekli ne a jsou okamžitě dole. Tak na tohle jsem opatrný v tom smyslu, aby právě ty lidi, ty mladší, aby tomu dobře rozuměli. A hlavně na co to chci vidět, co mě nejvíc zajímá u lidí, když se dohodneme na spolupráci, tak mě nejvíc zajímá jejich motivační faktor. Jo? To je jejich největší motivace. Protože to je nejsilnější. Pokud člověk má úplně silnou vnitřní motivaci, tak je to de facto jedno, protože dřív nebo později se všechno naučí. Člověk musí chtít, no. Pomlasím. Ono, jak jste u těch mladých lidí, já teď poměrně často jako to sleduju třeba na internetu, jak hodně mladých lidí právě pomocí těch sociálních sítí, Facebooku prostě jedou. A já jim říkám, že to je jak skleněný kanon. Prostě člověk, který jako dokáže být hodně, on se nadchne, je hrozně aktivní, ale stačí dva blbý telefonáty a zítra už ho neuvidíte. Přesně tak, no. Já jsem, jako v tom online světě jsem, tam jako buduju si tu značku,
Ale pořád jsem přesvědčený, že nemůže člověk začít stavět síťový biznis jenom na onlineu. Jo, že vypustí nějaký motivační video, že prostě jde měnit celý život, protože nemá prostě ty reální výsledky zkušenosti a hlavně není to duplikovatelný. Jo. Prostě tohle nejde zduplikovat. Jo, takže prostě je potřeba začít takým s tím biznesem standardně, prostě jít za těmi lidmi, který máme kolem sebe, ukázat jim jakoukoliv společnost, představit jim ten záměr, říct jim naše proč jsme, a prostě tímhle postupem každý člověk získává zkušenosti. A ten online je fantastický, ale je to prostě jako něco doplněk, nebo mělo by to být něco k tomu, aspoň podle mě, protože to se projeví právě s těma výsledkama. Když už ty lidi vidí ty výsledky, tak je to paráda, pak je to krásný, jo, ale jako stejně jako já jsem si potřeboval projít vybudováním si kontaktu, jak mám oslovovat lidi, jak se mám dostávat. Prostě, přesně tak, tak to je něco, co prostě duplikuju, že jo. To je, co když mi přijde nový člověk, tak já vlastně ho potřebuju naučit. No a když to budu budovat na onlineu, tak nevím od začátku. Jako není to postavené na nějaké jako strategii. Já to třeba v něm u sebe, mě se přes lidi ptají a říkají, víte, jako vy máte ten web a máte videa, a říkám, jo, ale počkejte, já jsem první dělal 5 schůzek denně. Oslovoval zlatý stránky, vizitky, doporučení. To jsem dělal 2 roky a teprve potom přišly webové stránky a přišla nějaká značka. Takže nekoukejte na ten finální produkt na začátek. A oni se vlastně snaží jako tady tu, já říkám, nepříjemnou práci, to znamená prostě lopata, dělám. Jo, já jsem dobrá lopata, mě řekne někdo, co mám dělat, já vezmu lopatu a lopatuju. Nepřemýšlím. A prostě v té věci pokračuju, trošku nad tím přemýšlím, ale většina lidí připadá, že oni jako se snaží tuhle část té práce jako nějak jako přeskočit. Ví to, že no, víte, takhle to je ale pracný, říkám, jo, zkratka, jasně. Zkratka, no. Jako všechno je pracný. Být na pracáku je dneska dřina docela, že jo. Já se třeba zase na to koukám z hlediska té duplikace. Jo. Mám novýho člověka, tak je nejjednodušší s ním přijít, sepsat seznam kontaktů, když dám dohromady telefon, Facebook, tak prostě mám stovky kontaktů, z toho poměrně perfektně umíme vytipovat lidi, za kterýma půjdeme prvně, ukážeme jim to, jakým způsobem. Tohle je duplikovatelný, to udělá každý člověk, který přijde. Ale každý člověk neudělá už, že přijde, zaplatí si stránky, zaplatí si videa, zaplatí si landing page, zaplatí si všechny profily a tak dále, zaplatí prostě know-how, je v tom za desítky tisíc. A prostě to už mi pozbývá ten smysl toho síťového marketingu, kde právě ta investice je něco, co je minimální. Jo, pak už je to normálně další biznes, další podnikání. Určitě. Aspoň takhle se na to dívám teda já. Říkám, já taky jsem nezačínal tímhle způsobem. Já to dneska dělám, protože každý člověk se dostane do fáze, kdy už ty kontakty nejsou ty vlastní. Já jsem začínal třeba od studena jako vy od prvního momentu, kdy já jsem dělal ve stánku na Staromáku, tady o 2 ulice dál, a tam asi není úplně prostředí, kde člověk může s lidmi mluvit o obchodě. Tam většina lidí má exekuce nebo někde přišlo k dětem nějakou náhodou, takže mají úplně jiné náklady, než něco dělat se svým životem. Ale já třeba považuji tady ty mít vlastní web, mít třeba videa je dobrá věc, ale za to vás neudělá práci. Já znovu říkám, je to skvělý, je to perfektní, ale určitě bych s tím nezačínal. Jo, třeba my, ne, to určitě ne. My třeba jdeme připravovat web, teďkon jsme ve fázi přípravy, ale je to podležený právě těmi výsledky. Jo? Já prostě můžu jít za těma lidma a ukázat jim ten výsledek, jo? Co je to nejpodstatnější. Jo? Ale zase všechno je to o tom, jestli to funguje. Pokud někomu funguje to, že prostě se od začátku rozběhne na onlineu a prostě poletí mu to a bude to fungovat tak, že si to bude perfektně duplikovat a ten business pojede, pak mě přesvědčí, jo, a já se to rád nechám ukázat. Určitě, ono jako, sám víte, že ten online se dá dělat jako dobře a špatně, všechno se dá dělat dvouma způsobem. Jo, a já říkám, online marketing ano, ale určitým způsobem. To, že člověk bude sdílet motivační citáty, bude tam prostě skákat po stropě, jak prostě je super namotivovaný, to za něho business neudělá. Proto já třeba říkám, že ano, webové stránky ano, web ano, online ano, ale určitým způsobem. Já jsem našel spoustu slepých cest. A řada prostě lidí dělá ty slepé cesty zásadně a čeká, že to jako, se jako nějak jako udělá. Já vám na svých školních hrách přirovnávám, říkám, víte co, tenhle biznis je, máte kýbl s vodou a brambory. No a musíte jako škrábat, to se samo neudělá. Ale čím díl budete čekat, tak tam ubývá voda a ty brambory černají. Takže to je tak možná takový jako primitivní přirovnání, ale říkám, ta prostě sociální média ani marketing, online marketing za nikoho práci neudělá. Lidi se musí nějak zaregistrovat, jo? Jo, jako znovu říkám, sociální média za mě, sociální sítě, perfektní nástroj, perfektní doplněk, ale určitě to není to, s čím by člověk měl začínat, nebo na čem by měl stavět, jo? Kolik lidem financí to stojí docela hodně peněz? Taky, ale stejně jako tam je prostě alfa omega je, aspoň co mě by zajímalo, co zajímá každého člověka, ok, funguje to, ty jsi někde byl, ty jsi měl, jaký máš ty výsledky, jo?
ne, hele, přesně, postavil jsem si stránky, tam jsem napsal nějaký text, proč jsem s tím začal a teprve začínám, ale jako je to skvělý, tak... Vlastně. Chtěl ti se ptát spíš, hele, s kým jsi o tom mluvil, co na to lidi řekli, kolik jsi vydělal, kde nějaký akci jsi byl, že jo? Tak, okay. No. Tak jo, děkuju za rozvoj Ondřeji Smejkalovi, obchodníkovi, podnikateli, cestovateli a kysťovým podnikateli. Ondro, děkuju. Jirko, děkuju za pozvání a bylo to fajn. Tak jo, děkuji, přátelé. Kdybyste měli na pana Smejkala nějaké otázky, tak se mu nebojte napsat na Facebooku, on je určitě otevřený. Podotýkám, dámy už je ženatý, takže jenom obchodní dotazy. A hezký zbytek dne, naschle. Naschle, no.